První květnové zprávy jsou tady, jsme rádi, že nás sledujete. V minulých dnech zasáhly celou republiku prudké deště. V pátek 28. dubna byla v několika krajích, včetně Moravskosleského, vyhlášena povodňová pohotovost. Řeky se vylévaly z koryt a výjíždět museli také dobrovolní hasiči ze studenky. Vydatným dešťům se nevyhnula ani studenka. Hladina řeky Odry se zvýšila několikanásobně. Například v těchto místech bývá za normální okolností asi 3-metrový splav. I když povodňová aktivita ve Studence nedosáhla ani prvního stupně, voda skorita Odry zaplavila okolní louky. Hladina se zvýšila také u Butovického potoka. Proud strhl malou dřevěnou lávku kousek od mateřské školy v Butovicích a odstranídy museli dobrovolní hasiči. Ti během pátku a soboty vyjížděli celkem třikrát. 28. dubna vyjížděli hasiči ke dvou technickým pomocím. Jedna byla odstraňování překažek v toku Butovického potoku a druhá byla čerpaní vody na ulici Nadražní, kde byly zatopené sklepní prostory. V sobotu pak vyžděli k jednomu technickému zasahu, což, byla, což bylo čerpání vody v zahradkářské kolonii, taky sklep se chatky. Proti vydatným dešťům a záplavám mají pomoct retenční nádrže. Jeden z poldru je právě tady, u dálničního přivaděče. Další dva vybudovalo město v loňském roce v Butovicích. A také oni při první větší zkoušce obstáli. I když původně ten záměr je vybudovat, nebyl ani tak podmíněn nebo podněcován tím, že by měl chránit proti dlouhodobým dešťům. Studenka je sužována přívalovými takovými těmi nejkrátkými intenzivními dešti. Teď nešlo o krátký intenzivní dešť, prošlo delší dobu, zhruba asi týden v různých intenzitách. Poldr na Polské za kostelem, ten byl využit tak zhruba z 10% kapacity. Odtok u obou poldrů byl odhadovan, nebo je odhadovan asi na 100 litrů sekundových. Studenka má v plánu s protipovodňovými opatřeními pokračovat i v dalších letech. Dva poldry by měly vyrůst ve studence 1. Ten první nad rodinnou zástavbou u ulice na Trávníkách by se své realizace mohl dočkat už v příštím roce. Tam už jsou vypracovány nebo máme zabezpečeny majetkové vztahy, protože tato lokalita patří obci Velké Albrechtice, se kterou jsou smluvní vztahy uzavřeny. A další polder, ten se navrhuje v lokalitě, která je v... v ve slepé ulici na Trávníkách, v té cestě výš, nad tady tou lokalitou na pozemku už, který spadá do katastru Studenka nad Odrou a tam se momentálně zpracovává dokumentace. Tento bude aktuální až v okamžiku, kdy se pozemková úprava dokončí, to znamená zhruba od letoška za čtyři roky. Možná, že v roce 2020 už budeme mít pozemkovou úpravu ukončenou. K protipovodňovým opatřením bude přistupovat také povodí Odry. Na Butovickém potoku je například v plánu upravení jeho koryta. Ve středu 26. dubna zavítal do studenky prostějovský rodák Ivo Šmoldas. Umělec na volné noze jehož vystoupení bylo beznadějně vyprodáno. Prostory městské knihovny proto nahradilo přísálí dělnického domu, kde se autorova talkshow odehrála. S besedami Ivo Šmolda projíždí města napříč celou Českou republikou. Spoustu hodin proto tráví s dlouhavým cestováním v autě. Stejně jako na všechno ostatní se ale i na tuto profesní peripetii dívá s humorem. Jsem nedávno si vzpomněl na Samsona Lenka, s kterým jsem točil pro rádio před rokem asi a ten definoval jak si svou profesi slovy. Já jsem vlastně profesionální řidič který si tu a tam večer zahraje. Tak já to teď mám stejné, až na to, že tedy nehraju na nástroj, že to by bylo zničující, to by věru nikdo nepřišel, neboť mé hudební umění dokáže takhle rozhánět nepovolené demonstrace. No ale tak jezdím a večer si občas zatlachám. Kromě kariéry baviče, moderátora, spisovatele a překladatele se Ivo Šmolla začal věnovat také herectví. Odvahu hrát divadelní roli chápe jako největší drzost svého života. Jeho vytíženost na divadelních prknech ale není jediným důvodem, proč se aktuálně nevěnuje psaní. Já teď jsem si dal takhle pauzu, už protože mě to psaní nejde, se k tomu vždycky musím nutit a v podstatě se to děsím, tak jsem to vždy oddaloval a teď se mi podařilo oddálit to, jak si tak fundamentálněji, takže už, už půl roku nepíšu nic a to se mi taky líbí. Návštěvníci dělnického domu byli s večerním programem spokojeni. Bavič naplnil očekávání, se kterými na jeho vystoupení přicházeli. Humor a dobrá nálada zaplnili sál. Jak ho slyším jako moderatora, tak je dobrý a pobavíme se, člověk se zasmě, tak trochu odreagovat, aby bylo lepší v slunce v duší, když už venku není. Vypravěč, kterého mám strašně rád a opravdu ho obdivuju, jak ho dovede šprýmovat a všechno podá krásně a s úsměvem. Moc se mi líbí ty jeho humor a poznatky, které nám dává. Pokud jste setkání s Ivoš Šmoldasem nestihli, můžete se doma pobavit nad jeho sepsanými glosy z rádia nebo trávit čas četbou jeho básní. pátek 12. května se zámecká zahrada přenese v čase do císařských dobrakouska Rakouska Uherska. Od 17. hodin se můžete těšit na příjezd družiny císařského vyslance. Chybět nebude střelecká soutěž polní kuchyně ani vystoupení komediantů. Jarní koncert tamburařského souboru Brač je přichystán na sobotu 13. května. Jako speciální host zde vystoupí pěvecký sbor Ondráž z Nového Jíčína. Akce startuje v 18 hodin v Dělnickém domě. Hned následující den v neděli 14. května je na programu další hudební vystoupení. Charita Studénka své 25. výročí oslaví slavnostním koncertem v kostele Všech svatých ve Studence Butovicích. Pěvecký sbor vystoupí v 16 hodin. 18. května se opět sejde klub německého jazyka. Německá konverzace odstartuje v 16.30 v knihovně na sídlišti a přijít může kdokoliv. Knihovnu na sídlišti opět oživila nová výstava s názvem Mozaiky života. K vidění zde tentokrát jsou obrazy Veroniky Kolaříkové. Vernisáž autorka uspořádala ve středu 3. května. Veronika Kulaříková vystudovala sociologii a sociální pedagogiku. Své tvorbě se tak věnuje ve volném čase a na svém kontě už má desítky obrazů. Při malování kombinuje techniky tuže a akvarelu. Mě je vlastně tuž taková nejbližší už od malá, což je asi netypické, protože mám pocit, že vždycky děti nerady kreslí tuží a když jsem chodila do výtvarky, tak všichni se stekali, když nám řekli, že bude tuž. Ale já jsem si ji už od malá oblíbila a, líbí se mi právě to, že může dávat ty hrany, ty kresby, dají prostě ty jasné obrysy. A ten ten to potom nabourá, dodá tu energii, dodá ty emoce. Zároveň je to technika, která, která je pro mě teď nejdostupnější, protože je relativně rychlá oproti třeba malbě. Na výstavě byly k vidění barevné i černobílé obrázky, na nich se autorka zaměřuje, jak sama říká, na prchavé okamžiky všedního dne, které tvoří podstatu našeho života. K vidění bylo i několik obrázků zachycujících místa ve studence. Inspirace je různá, někdy přijde sama o sobě, že opravdu přijde nápad, který je jako geniální a stojí za toho udělat. To se ale bohužel stává málo kdy, takže buď jsou to nějaké přímo zážitky, které zažiju a už tu chvíli si řeknu, že to je super, to si musím zapamatovat a to nakreslím. A nebo potom vybírám něco cíleně, třeba vím, že co nakreslit studenku, tak hledám, který záběr by se mi nejvíc líbil a podobně. Líbí se mi strašně moc. Jsou tady nádherné obrázky. Všechny ty obrázky mají něco do sebe, ty obrazy mají něco do sebe a jsou fakt krásné. Jde vidět, že Verča si fakt si vyhrála. Mně se líbí ty nové, ta studentka. Já jsem právě byla na vernisáži i v Brně, a ty tam ještě neměla a ty se mi líbí teda momentálně nejvíc asi. Jdou. Přehlídka obrázku ve studence byla druhou Vernisáží Veroniky Kolaříkové. Ta první proběhla v Brně. Své díla také prodává, ale jak sama říká, poptávka je spíše nárazová. Výstava bude ve studence k vidění až do 7. července. V pátém jarním fotbalovém zápase přivítali muži studenky na domácím trávníku soupeře z rybí. Během hrací doby viděli diváci celkem sedm branek. Vítězně ze zápasu vyšli domácí. Ti přestříleli rybí 6-1. Další zápas muži odehrají v Bordovicích a to už tuto sobotu. Naopak úspěšní nebyli dorostenci. Ti minulou neděli na hřišti Klimkovic prohráli těsně 1-2. O uplynulém víkendu si nevedli špatně ani házenkáři. Mladší žáci porazili starou ves 14-10, dorostenci také přehráli starou ves a to 18-15. Muži v druhé lize prohráli s osekem 22-18 a v dalším zápase zvítězili nad Cvinovem 13-12. Starší žáčky, mladší žáci, starší žáci i dorostenci momentálně vedou tabulku oblastního přeboru bez ztráty bodu. Veškeré informace jsme pro dnešek vyčerpali. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou opět příště.